ogromno męstwo. Náš politický úkol je vybudovať republiku demokratickú. Pane Voskovče, pane Verichu, co se děje? Jsou tam lidé, měli bychom začít. Aha. Od prezidenta republiky. Činy jsem dělala vědomně a chci dnes také plnou a veškerou odpovědnost za ně a odevzdaně přijmu trest, který bude pro mě nalezen. Dne 20. srpna 1968 překročila vojska Sovětského svazu státní hranice Československé socialistické republiky. Vrcíčku nevzlekej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej, to jsou jen vojáci. Cities.
Výbor komunistické strany Československa na svém 9. zasedání projednal a schválil zprávu. Přinášíme zprávu o stavu vody na českých tocích. Metropoli hlavního města Československé socialistické republiky. Výročí den osvobození na vlastní sovětskou armádou. Slavnostně zahájen provoz na první úseku. Dnešní půlnoci začne u nás platit letní čas. Účast Svazu sovětských socialistických republik. Ještě chvíli dívat, jak to tu vedete.